Sobek. Ano, ano. A chvatný, pořádný úchop, Baru, pořádný úchop. Pod ruku, pojď. Pojď za pásek, ty ho chytni. Pod ruku, Baru, pod ruku. Ano, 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 pojď. Dostaň se tam, Baru. Pojď, Baru, pořádný úchop, pořádný úchop. Pojď, pojď, pojď. A pojď. Chvapi, pojď. Pojď, Jejmonu. Jejda. Nic, nic, nic. Dobrý. První ucho, pořádný ucho, pojď! A pojď k tobě, ne, nic se neděje, Baru, nic se neděje, pojď ještě, zaber, pojď! Dobrý, pojď! Uprav se! Baru, nezdávej to! Nic se neděje, Baru, pojď! Pojď, zaber Baru ještě, ale. Pojď. Pojď, Baru, pořádně. A pojď, a pojď. A obě nohy, obě nohy. Obejdi to, ano. Noha, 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 noha. Ano, drž to nohu, drž to nohu. Drž to, pojď, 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 pojď.